to je ta mašička, už jsem to rozbalil. O, peklo nám píše. Basama svousama, smrtelníci. Tady je sám Lucifer, pán pekla. Letos si svoji odměnu musíte opravdu zasloužit. Fuj! Čeká vás několik úkolů. Pokud je splníte, za každý si vysloužíte dukát. Dukáty sbírejte do koženého měšce, který má tatínek v kapse. Nevím. To se tam normálně musel objevit. Tak tady do toho budeš sbírat tady až tu dukátky, jo? Až splníte poslední úkol, odevzdejte měšec z dukáty nějaké ženě. Ženy, to nic, za to dostanete velkou odměnu. Ha, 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 ha. Lucifer. No jo, a taky se tam píše, že tady za rohem nejsou nějaký další instrukce. Hele, a tady něco je. Jaký ne, pojď se sem podívat. Pojďte mi pomoct. První úkol jste už splnili. První úkol bylo jít do sklepa a vzít si tenhle dopis. Je, teď se mi rozkudálili dukátky. Tak, dáme dukáty do toho měsce. Jákýmku? A ty mi pomůžeš? Ale ten dukátek se zvyhrá, dáme do měsce? Tak jo. A hele, tady se zbytek dukátů, který si ale musíte vysloužit. Jákýmku, pojďte sem a řekni mi, Jákýme, co je tohle za zvířátko? Slon. Ano, správně, to je slon. Další zvířátko. Roh. Roh. Či schválně se víte, jakým? Nosorožec. Nosorožec. Maminko, je to pravda. Gorila. Jak dělá gorila? A tady je co? Klokan. Jak dělá klokan? No, ale takový přerostlej. To je přece pštros. Pštros. Je pštros. Tohle? Opice. Šimpanze, jak dělá? Opička. A tady to? To je taky? Opice a to dělá? Tak. Jak dělá opička? Jak se jmenuje ta opice? Tohle se jmenuje mandril. Mandril. A tohle je? Nevím. Jaký ptáček to je? To nevím. S tím velkým zobákem a zlalokem. Je pelikán. Pelikán. Jsme se ještě asi naučili, vy? Tohle? Je zebra. Zebra. A tohle, lachyme? Krokodýl. Teda, ono nedělá chlapoko, ale takhle dělá klapy klap zubama. A tohle je? Nějaký pos. Splnili jste další úkol. Mi zní v hlavě, asi mi ten čert posílá nějaký telepatický zprávy. Dáš Jáchymku Tadeáškovi do měšce duká? Dej ho tam takhle. Dej, ukáž mu to, jak se to dělá. Ano, šikovný jsi. Tady je nějaký další úkol. Ale... co to je? Pojďte sem. Tadášku, spočítáš, kolik je na tom obrázku čertů? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct. A andělů? Kolik je tam andělů? Jedna, dva, tři... Tady bude jedna? Šest, sedm. Sedm? A Mikulášů? Ne, jedna.
Jenom jeden, viď? Ne, no, jenom jeden, to byla teda zrna. Tak víš co? Tak tady za to si zasloužíte, já funku, že si prohlížet tyhle ty zvířátka. Za tohle si zasloužíte každý 2 dukáty. Já jsem největší. Tak jo. Jakýmku, chceš to dát zase do měšce? Chceš to dát taky do měšce? Dáš to tam? Já tam taky dám jeden. Dej tam a tady dáš tam na oba. Za ty potom dostanete odměnu. Je bez ní to nejde. Takže to zdrží, dej to. A teď tady mám nějaký instrukce. Tatínku, tatínek si vezme kytaru a zahraje vám písničku, kterou mu pošlu do hlavy. Aha. Tak a rovnou mi sem vytisk na papíru, to je ale čerčí kovna. Tak hele, tak schválně. Musíte mi ale pomoct, protože to vypadá jako, že to bude hádanková písnička. Který zvířátka mají rohy? Nosorože. Nosorože má roh, no vidíš to. A dokonce jeden, viď, to se akorát hodí. Jaký zvířátka mají rohy? Mají. Koza? Koza. A ještě? A ještě slon. Slon ten má kly, ale taky by se to dalo použít. Taky sám. No a ještě třeba ovce? A ještě prase má rohy. A ovce? Jo. No jo, tak jdeme dál. Jenže pak ten hleče. Zlovil si druhý roh, znova se zamyslel, kde by jen další šloh. Který věci mají rohy? Ještě? Je tady roh? Ty to ne. Tady to je roh? Ne, tomu se říká roh. Ty to. A co je to? Tohle? Tohle. A tohle? To je taky roh? Jo. A pokoj? Ten má taky rohy? Ne, tady. No, ale má. Když se stoupneš do rohu, tak má roh. Tady. To je těžký, veď? A pak ten stejný čert odsa si skřípnul do dveří. Velmi se zamyslel, kde by ho sehnal od zvěře. Jaký zvířátka mají ocásek? Tady to? Ukaž mi ho, jestli to je pravda. Promiň, táďo. Prasátko? Ne, nosorožec. No ten má takovej ocásek, vy? Jaký má ještě ocásek zvířátka? A má had ocas? Had má hrozně dlouhý ocas od hlavy, vy? A jaký ještě zvířátko má ocásek? Ještě jedno aspoň. Tartaráčko, aspoň jedno zvířátko s ocáskem. Tady. Hav, hav. Ty jsi nějaký vyprdlý, vy? Ale a ještě tady jedna sloka. A pak ten samý čert, neboť byl to pikou, když pro hříšníka šel, vymkl si kopito. Jaký zvířátka mají kopítka? Všechny. Třeba se na ně dá jezdit, na takovým zvířeti má hlivu, ocásek a kopita. Dá se na něm jezdit. Nevím. Dělá jo. To je teda velká nápověda. To je koník. A míčko nám dává taky jedno kopítka tý zvířátko. Tý uláva. Teď by vám tenhle čer děti díky říct si chtěl, že jste mu pomohli. Posílá duchat, který v kapse měl. Duka vám za to dá. To teda jsem měl v kapse a ne čert, ale není to trochu zrada. Tak, Taro, dej to tam. Hele, a ještě tady je jeden úkol a to už vypadá jako poslední. To se může, to se zdá, že už potom by...